Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Je to tady, už se nám to blíží, už jenom 2 týdny zbývá do toho, abyste stihli koupit ten dárek pro vašeho partnera nebo pro vaši partnerku. Ale co se děje? Vy jste v obchodě a vlastně zjišťujete, že nevíte, co máte pro svoji partnerku nebo partnera koupit. Dámy, zapomeňte na dárky pro muže typu ponožky, kraťasy, deodoranty nebo sprchové gele. Pánové, zapomeňte na tuhle naivní myšlenku, že pro dámu je nejdůležitější to, abyste se vůbec vzpomněli, že nějaké Vánoce jsou a že jí máte dát dárek. Stejně jako vy, protože my všichni chceme nějaký hodnotný dárek, tak i dáma chce od vás nějaký dárek, který se jí bude líbit. Sesbíral jsem pár nápadů, nejsou jenom moje, jsou ještě od mých známých, který mi pomohli v tom, aby jsme sepsali pár obyčejných dárků, které pro vás jsou inspirace. O co vás chci požádat na začátku videa? Tohle, co řeknu, je pár nápadů, které přišly do hlavy nám. Každý z nás má nějaké hobby. A jeden z nejlepších dárků je opravdu podpořit toho daného člověka právě tím, že mu dáte něco, co má něco společného právě s jeho hobby. Proto dámy nebo pánové, napište dolů do komentářů, jaké hobby má právě člověk, pro kterého vy budete kupovat dárek a jaký dárek pro něho kupujete. Protože tohle video vzniká hlavně z důvodu, aby jsme si teďka vyměnili informace, aby jsme jeden druhého inspirovali. Ale už žádné zdržování, jdeme na to. Začneme tím, co podarovat muži. Za prvé náramek nebo hodinky. Hodinky jsou skvělý, univerzální, klasický dárek, ale pokud váš muž nebo váš partner už hodinky nenosí, tak je tady vždycky východisko ve formě náramku. Náramky jsou skvělý módní doplněk. A navíc, vždycky, když muž někam půjde a vezme si ten náramek sebou, tak to bude, jako by měl kousek vás sebou, protože vždycky si bude pamatovat, kdo mu ten náramek dal a bude ho mít vždycky spojený právě s vámi. Za druhé, elektronika. Valná většina mužů miluje techniku, zkoušet nové vychytávky. Samozřejmě tady je spektrum opravdu velký a všechno záleží na vašem rozpočtu. Můžete kupovat opravdu elementární věci typu Bluetooth sluchátka nebo powerbanku a už nikdy se nebude moct vymlouvat na to, že vám nenapsal kvůli tomu, že se mu vybil telefon, protože vy jste mu přece dala tu powerbanku, takže tu powerbanku má používat. Promiňte, pánové, za tenhle bod. Za třetí, parfém. Dámy, využívejte toho, že na rozdíl od nás mužů máte mnohem citlivější čuch. Proto pokud jste našla parfém, který vám připomíná vašeho partnera, je to ten parfém, který opravdu chcete mít ve spojení s vaším mužem, tak neváhejte a opravdu si ho kupte. Protože jestli vám jako ženě k němu sedí tento parfém, tak jemu se už určitě bude líbit. Za čtvrté, tričko. Ale ne ledajaké tričko, ale konkrétně černé barvy. Černá barva se hodí ke všemu. Pokud nevíte, co na sebe v momentě, kdy jdete na schůzku, černá vás vždycky zachrání. Černou nemůžete nic zkazit. Já si myslím, že neexistuje člověk, kterýmu by černá barva opravdu neslušela. Proto zjistěte velikost, pokud ještě doteď nevíte, a běžte tričko černé barvy koupit. Za páté, pokud tvůj chlapec už delší dobu si říká, že chce jít do posilovny, ale stále má tu výmluvu, že nemá finance na to, aby tam šel, tak mu pořiď nějakou permici, aby se zařídila, že už se vymlouvat nebude. Pokud ale na druhou stranu už delší dobu chodí do posilovny, tak mu můžeš koupit nějaké sportovní doplňky. Opravdu stránek, co se týče sportovních doplňků, sportovních potřeb, je HAFO a tam je opravdu spektr ještě větší, než je samotný počet těchto stránek. Šestá věc není dárek, je to spíš taková rada. Dámy, věřte v svůj ženský instinkt. Tento instinkt vás opravdu nikdy nepodvede. Pokud máte v hlavě myšlenku, nějaký nápad, nějakého dárku, ale z nějakého nepochopitelného důvodu si myslíte, že by se mu nelíbil, tak zahoďte všechny obavy a věřte tomuto nápadu a uskutečně to. Nyní přejdeme k tomu, co vlastně koupit ženě. Tady nastává ten rozdíl mezi muži a ženami. Pánové, pamatujte si, že pro ženu je mnohem důležitější, jakým způsobem tento dárek předáte, jaký emoce u toho bude prožívat, jakou atmosféru u toho vy vytvoříte. Není to o tom, jestli je dárek drahý nebo je nejkrásnější na tomhle světě a blá, blá, blá. Mnohem víc než na vybrání samotného dárku se soustřeďte na to, jakým způsobem ho podáte. Ale samozřejmě k tomu, aby jsme vytvořili neuvěřitelnou atmosféru a ten nezapomenutelný zážitek, tak musíme mít co darovat. A teď se dostáváme k tomu,
co vlastně koupit ženě. Za prvé, stejně jako u mužů, parfém. Tady ale nastává ten rozdíl mezi muži a ženami. My totiž, pánové, na rozdíl od žen, si nemůžeme dovolit jen tak přijít do obchodu, čuchnout si k parfému a říct ano, tohle je ten parfém, který chci koupit. Musíte se soustředovat na to, jestli už jste nějaký takový podobný parfém u ní cítil. A nebo pokud jste typ člověka, který rád jedná spíše napřímo, tak opravdu jí říct, podívej, chtěl bych ti koupit dárek typu parfému a chtěl bych, aby jsme ho vybrali společně, tak aby se líbil i mně i tobě. Nejenom, že se užijete tu společnou chvíli při tom nakupování, ale ještě více budete zpevňovat svůj vztah, protože budete se učit komunikovat v tom vztahu a zároveň budete hledat tu společnou věc, kterou vy oba budete mít. Takže pokud jste tento typ, který rád všechno jedná na rovinu, mohu vám doporučit zajít do parfumérie a čuknout si k novému Hugo Boss. Není to reklama, nejsem placený Hugo Bossem, jen jsem teď nedávno tomuhle parfému měl možnost čuchnout a musím říct, že je výborný. Proto dámy, jestli třeba i vy hledáte nějaký parfém, teď dělám opravdu velkou reklamu, zkuste si minimálně k němu přičichnout. Za druhé, to, co pro muže úplně není dokonalý dárek, ale ženám se líbí, a to je kniha. Pokud znáte jejího oblíbeného autora nebo znáte její oblíbený žánr knih, tak neváhejte, zajděte do nejbližšího knihkupectví, kupte knihu a nějak krásně ji zabalte. Za třetí, kameny. Kameny nejsou jenom krásný doplněk, ale také vám pomůžou vyčistit energetickou stránku a fyzickou stránku vašeho těla. Tomu ještě pokud nemáte nějak velký rozpočet, tak právě kameny jsou pro vás. Pro dámu tento kámen bude vždycky krásným doplňkem, pomůže jí, co se týče její duševní stránky i fyzické stránky, a navíc bude mít vždycky tento náhrdelník, tento kámen spojen s vámi a vy takovým způsobem budete vždycky s ní. Spektrum kamenů je opravdu obrovské množství. Jsou různé barvy, různé tvary. Proto nebojte se, že byste si zrovna v kamenech nemohli vybrat, jaký ženě koupit. V kamenu je samozřejmě také dobré číst jejich popis, co čistí, čemu pomáhají, co otevírají, abyste jí nevybrali nějaký kámen, který zrovna pro ní nebude vhodný. Za čtvrté, to, bez čeho žena nedokáže kolikrát přežít den. To, co je pro ní lék na rýmu, kašel, horečku, deprese, úzkosti, to, co pomáhá, aby se udržela dobrou náladu. Ano, možná už jste to pochopili, že řeč jde o čokoládě. Budu upřímný, já osobně neznám dívku, která by neměla ráda čokoládu, ať už budeme mluvit o hořké, mléčné nebo bílé. Je nutné samozřejmě, abyste věděl, jaký druh čokolády vaše partnerka zrovna má nejradši. A když zajdete do obchodního centra, tak jsou zde obchody, které jsou přímo specializované na to, že prodávají a věnují se čokoládě. A to, jakým způsobem oni dokážou všechno tohle zabalit a zareprezentovat, je tak dokonalý, že vy, nebo my, jako muži, bychom to nikdy nedokázali. Proto jestli si chcete zkrátit tu cestičku k tomu, aby ten dárek byl dokonalý a byl už dokonale zaprezentovaný, tak opravdu neváhejte zajít koupit nějaký čokoládový výrobek. Přeji vám, ať už tyto nebo jiné dárky jste sehnali v pohodlí a bez žádných depresí a bez žádných tlačení v obchodě, jak to teď je. Tohle z toho je z našich nápadů všechno. Určitě se nezapomeňte podělit svými nápady, co koupit muži nebo ženě k Vánocům nebo k jakémukoliv jinému období, dolů do videa, do komentářů. Děkuji vám za sledování videa, nezapomeňte postavit like a já se těším na vás zase v příštím videu. Zatím ahoj.